Dobrý deň, ja vás tu všetkých vítam a dneska si zahráme za Volvo BM 2654. Aby ste byli v obrazu, ja som proste vyrastal v takovýmto prostredí, takže kde nic, tu nic, jen stromy. No a my si dneska podívame, jak to krásne jde. Ešte bych chtěl tady predstaviť našu Veroniku. Ahoj, ahoj. A ešte som si chtěl zeptat, Veronika teďka hrá jednou novou hru, že? Jo, Farthest Frontier. Tak, a že by sme si o té hry trošku popovídali, protože ta hra mě hodně zajímá, protože mi připomíná Stronghold trochu, hodně. Protože ta hra není úplně intuitivní, mm-hmm. aspoň podle mě. Mm-hmm. Jo, já jsem zase těch budovatelských strategií tolik nehrála, abych s tím měla tak jako dobrý zkušenosti. Chtěla by to občas něko líp navíst. Jo. Jo, ty návody, co tady jako hra nabídne, tak úplně nejsou takový, jako že se z toho člověk může fakt jako hodně pochopit, no. Hmm. Já jsem tady dlouho bojovala se zlatem, než jsem přišla na to, že se vůbec dá obchodovat a jak se obchoduje, protože ta hra mm-hmm. tě k tomu jako nenavede. No jasně. Musela jsem zkouknout pár youtuberů. Jo, a doteďka jsem vlastně bojovala s populací, jo, takže... Hmm. Než jsem taky jako přišla na jeden trik. Jasně. Co je vlastně klíčem v té hře, co teďka hraješ, abys měla hodně zlata? Hele, tak... Jako dělat správný obchod, rozhodnutí obchodní asi, že jo? Asi jo, tady je hlavní to obchodování, asi to ti vynese nejvíc zlata. Jako můžeš tady mít budovy jako prostě hospoda, divadlo, nebo divadlo ne teda, ale třeba hospoda, dám příklad, nebo trh, který ti platí daně za to, že můžou obchodovat v tvém městě, ale to ti zdaleka nevydělá tolik na pokrytí tvých nákladů, protože ty pak musíš platit stráž, jo, musíš platit třeba divadlo nebo duchovní služby, jako je třeba tady kazatel. Jo, a je prostě těch nákladů máš podstatně víc, než ti vydělají ty daně z těch budov, které ti vydělávají, jakoby, ta zlatý. Takže priorita je tady prostě obchodníci, od správných obchodníků správně nakoupit a správně to prodat. Aha. A tam se pak dají vydělat dobrý prachy, jako, nebo prachy. Tady je měnou zlatý, jsou měnou zlatý cihly, no. Jasně, a ještě jsi mi říkala o tom, že je tam nějaká taková záludnost, že ti můžou zdrhnout vojáci nebo něco? No, nevím, jestli je to chyba ve hře, ale zatím to tak je, protože tady třeba, když si nehlídáte převod peněz mezi obchodem a skladem, já to tak mám třeba, někdo to zase dělá tak, že prostě má ty peníze neustále převedený tady jakoby vpravo nahoře, nevím jestli to vidíte, asi ne, ale vpravo nahoře je vlastně přehled cihel zlatých, který máte a oni pak jsou ještě cihly uložený v obchodě, pro obchod. Mm-hmm. No, a když si to nehlídáte, tak vám tady z toho pravého rohu, kde máte přehled, kolik jich máte, ty cihly zmizej, jo, protože platíte ty daně každý rok. Když ty cihly zmizej, tak oni pak na konci roku ty vojáci nedostanou zaplaceno a zdrhnou. Oni nečekají na to, až jim zaplatíte, že se z toho nevšim. Jo, prostě zmizej a vy je musíte narekrutovat znova. Tak už se mi to párkrát stalo, už jsem takhle přišla o 60 vojáků. Ojoj. Že jsem si toho párkrát právě nevšimla, člověk hraje, veď o tohle se nestará. Jo, a ono ti pak vlastně ty vojáci, když je znova nakonvertuješ, odpočítá ti to z toho vlastně z té populační... Z té tvé populace noví vojáci, co zase nakonvertuješ. Ano. Takže vlastně takže doslova přijdeš o lidi. Doslova přijdu o lidi, musím počkat, až se stane zázrak, přijdou nějaký migranti, nebo se narodí noví, dospějou. Jo, a budu tady mít další lidi, ze kterých můžu udělat vojáky. No, tady naštěstí tolik vojáků nepotřebujete, já jsem si tady vystačila celou hru s 8 vojákama, jo. Jasně, no ale zase na druhou stranu ti umírají, že? No tak umírají, protože já nemám úplně třeba správně zvolenou strategii, že jo, nebo jsem na ty nájezdníky šla špatně, z začátku jsem na ně zbytečně útočila, když jsem nevěděla, že na ně nemám dost cíly, že to byla taková metoda pokus omyl, jestli na ně budu stačit nebo ne. Párkrát se to nepovedlo a pak se to tady podvedím kolegy povedlo. Poradil mi, kam poslat oštěpaře, kam poslat těžkou pěchotu a už to šlo, no. Takže je to, no. Takže dá se to zahrát, len musíš být opatrný v té hře. No. Zbytečně neriskovat ze začátku, hned se nepouštět do každého souboje, než si postavit palisády, obranu. A až si budete jistí, že máte dostatek silných vojáků a dobrý vybavení, tak pak zkusit na ten tábor zaútočit, abyste se jich zbavili. Ale co jsme třeba zjistili, tak já jsem se zbavila všech táborů tady ve hře.
A furt mi tady někde zpoza rohu vylejzají nějaký lupiči. Nějaký divoký Když je na lupiči mapě. prostě. Na mapě je prostě nevidím, nevidím tady žádný tábor, celou mapu jsem odkryla. Oni prostě od někud vylezou a začnou mi tady mečema, šavlema útočit na kamennou zeď. Je jim to k ničemu, ale zkoušej to. Jasně. Jo, takže furt tady někde jsou, ale já je prostě nevidím. Tak to není bůh ví co. No, Ale já tak dá si, se hele, to ona ta zvládnout. hra je v předběžném přístupu, takže já si myslím, že oni na tom Jasně. ještě budou pracovat a zlepšovat to. Chybí mi tady třeba popisky budov, jo, protože ty budovy v tom středověku vypadají dost podobně a já pak, když něco hledám, tak pak tady musím jednotlivě překlikávat z budovy na budovu, abych našla to, co potřebuju. A právě to v tom Strongholdu je udělané krásně, že ty se jen podíváš na tu budovu, přiblížíš si a vidíš vevnitř té budovy, jestli jsou tam bochníky chleba, je to pekárna, Jo. nebo sírárna, nebo jsou tam luky, zbroje. Ještě mi řekni, prosím tě, musíš taky udělat určitý počet zbraní, když chceš, dejme tomu, naverbovat 10 vojáků, musíš mít na skladě, dejme tomu, 15 mečů, nebo nějak tak? No, když chceš 10 vojáků, musíš mít 10 mečů, no, přesně. Jasně, takže musíš tam mít To je určitý dobrý počet. dělat si potom slévárnu a ty kováře, aby ti dělali tu zbroj, šípaře, jo, Jo. vydělali luky a šípy. A když pak máš dostatek zbraní, tak je můžeš i prodávat, třeba ty meče nebo tak, to se prodává za docela dobrou cenu u toho obchodníka. No. Je to A jinak jo. je teda hra strašně hezky graficky zpracovaná, musím říct, že od ostatních těch budovatelských strategií tam nemáte jeden pohled, který nemůžete měnit. Jo. Můžete si to přiblížit fakt jako na maximum a jsou tam strašně hezky zpracované detaily. Takže z tohohle pohledu si jako rozhodně nemám na co stěžovat, byla jsem mile překvapena za nějakou cenu 29 euro na Steamu. Myslím si, že pecka, jako určitě. Je to jedna takových těch nekonečných her, kde můžete pořád neustále něco dělat. Tak to je No, fajn. abych nemluvila furt jenom já, tak máš slovo. Ne, já přemýšlím nad tím, že jako fakt je to hodně podobný tomu, co jsem hrával. Tak přemýšlím nad tím, že lebo ten Stronghold stojí kolem 10 euro, víš? A prostě můžeš si to zahrát a prakticky zjistíš, ano, líbí se mi to, nebo se mi to nelíbí. A když se ti to líbí, tak jsou tam DLCčka prostě po 50 korun, víš, to je hra prostě 10-12 roku stará. A ten Stronghold vyšel, myslím, že v 5 verzích, takže tam se ta grafika stále upravovala, takže i ta novší verze vypadá, nebo ta starší verze, která byla vydaná jak poslední, je jako celkem v pohodě, jako. Na to, Já že... zrovna koukám na Steam, jestli tady jsou nějaký DLCčka, k tomu ale nejsou. Já tady vidím Ještě to teda, je že moc na mladá DLC hra, víš? zrovna aktualizace, Ale ale počítám, nevidím že žádný budou datum. určitě, počítám, že budou. Velká aktualizace, ano, tak to už asi bylo 27. března. Jak to, že nejde? Ale DLCčka nevidím, třeba něco přidají, bylo by to fajn, jako kdyby tam přidali něco. Rozhodně by tam třeba jako by byly super ty popisky. No. Třeba bylo by super, kdyby se třeba automaticky doplňovali lidi do budov, jo? Když máte někde výrobu, někdo vám tam zemře stářím, tak vás to sice jako upozorní, jo? Ale mohlo by to automaticky, bylo by to dobrý, kdyby tam byla možnost automaticky doplňovat ty lidi, kteří to obsluhují, tu budovu. Třeba. Jo, že takhle umře ten Jasně. člověk, jo, a prostě vám tam stojí výroba. Třeba si toho nevšimnete, něco děláte a... A je zle, no. To já zase v tom No. Strongholdu se stane to, že když tam nemáš toho daného člověka, co by ti mohl s tím pomáhat, tak tam je to, že se ti vytvoří vlastně nad tím takový kruh červený a přeškrklej. Jo. Že jako, a začne ti si točit takové kolečko, že to není obsazené. Jo, to ono to tady No, taky se no. rozsvítí u té budovy, jo, ale když jsi třeba na druhé straně mapy někde a něco tam děláš, tak ty to nevšimneš, že? A on tady ten čas běží celkem rychle, já mám pocit, že jeden měsíc trvá asi 10 minut. Jo, takže Jo. ten rok tady proběhne za hodinu asi, nebo za jak dlouho. Ani ne, možná. To ani nebude hodina, to nebude ani 10 minut, ale možná 5 minut trvá měsíc. Já jsem to neměřila, takže to jenom tak odhadem. Že ten Jo. rok tady uběhne hodně rychle, takže za ten rok se za těch 15-20 minut, co vy jste na druhé straně mapy, se toho může stát v tom městě celkem dost. Můžou sem přiběhnout ty nájezdníci, vyrabovat vám to, pokud nemáte udělanou dobře obranu A je zle, no. a je zlé, přesně. No, já se těším na tu kooperaci, že prý na stránkách psali, že na tu hru, co teďka hraje, že bude
Kooperace. Říkala jsem to, že to plánuju, ale mám to z neověřených zdrojů, takže nevím, co je na tom pravdy, ale Jasně. možná bylo by to fajn, no. Takže možná to je kachna, možná není. Možná to bude taková nějaká střelená kachna, postřelená. Mňauko taky souhlasí. Jo, souhlasí, no, ale ona spíš by se mnou šla mazlit, viď? No jo. Vždycky na večeri to tak chytá. Jo, vždycky večer, no. Hlavně, když jsem u televize, tak za mnou nepřijde. A když jsem u kompu, tak už tady na mě řve. Jo. No, takže kdyby chtěl, tak můžeme určitě někdy udělat stream z té hry, ukázat tady jako lidem, o čem Já to bych to je ta spíše hra, jak to viděl na vypadá. ten live stream, protože ta hra je fakt No, nebo live, nadlouho, protože no. když dejme tomu odehrám, tam dokážeš asi zabít klidněji 5 hodin, že, u té hry. Hele, klidně 8 nebo 10, Hmm, hele, tady ta hra je jasně. hlavně dlouhá, jako jo, tady fakt Jasně. všechno dlouho trvá, takže. Čiže je to takové, je ten, prosím, na všechno si tam musíš počkat, no. No. Jako hrála jsem pár budovatelských strategií, u kterých jsem měl během hodiny město jako kráva, ale tady prostě jako během hodiny toho fakt moc neuděláš. Jasně. Já jsem už viděl Můžu tady hodně. zrychlit čas? Aha, dá se zrychlit čas. Ale to se ti může i vypomstit trošku, ne pak? To se ti může i vymstit, když si všechno dost dobře nehlídáš, no. No jasně. Jsem si myslel. Naštěstí tady jako vyskakují okna, když na tebe někdo útočí, když ti někdo umře, to ti tady hned vyskočí, nebo když přijde obchodník. Ale stačí si toho nevšimnout a už je zlé. Já to Takže ještě to hlídat, potom, no. jasně, jasně. Já to ještě si stopnu teďka, takže takhle, tohle jsme si ukázali, jak se hraje trošičku za Volvo BM, co to je? Volvo BM 2654. Viděli jste, jak funguje navíjak, viděli jste, jak se dá použít ta zadní radlice, ale já stejně do příštího dílu jsem si tady všiml, že se dá koupit ještě přední nějaká radlice, nebo nějaký přední, já nevím, co to je, nebo baterka, nebo co to je. Takže já na to Volvo se pokusím ještě dokoupit nějaký té věci, aby jsme si ukázali v lepším světle. Ale myslím si, že to Volvo stojí za to, že prostě oplatí se to. A v příštím dílu ještě udělám takový, zkusím nastreamovat přes OBS-ko, jako kamarádka hraje tu hru, že by nám ji ukázala, i jak to hezky vypadá ta hra, protože opravdu bych to vám rád ukázal. Ona to má, ty už to máš hezky rozehrané, že jo? A zase, abych strávil někde 50 hodin hraním, to bych raději ukázal tu hru, jak to už je rozehraný. A každopádně, pokud to bude v kooperaci, tak to budeme hrát to s kolegyňou, že jo? Ale já se obávám, že to, no, že to tak rychle nebude, víš, ta kooperace. Já kouru, to asi ještě chvíli trvat bude, no. Netuším, No. jestli měsíc nebo půl roku, to fakt nevím. Oni vždycky Hlavně musím zjistit, naslibovali, jestli je to no. vůbec pravda. No, oni naslibujou a pak No, kupíš hru hory a doly zjistíš, a no. ono prd, prd. Tak já se s váma pro tenhle díl loučím a doufám, že jste si užili i pokec od té nové hry. Jak se volá ta nová hra, prosím? Jo, Farthest Frontier. Takže doufám, že jste si užili nové informace o hře Farthest Frontier a že jste se hezky podívali na tenhle první náhled tohoto krásného Volva BM 16 000 2654, takže já bych se s váma loučil na tenhle ten krátký náhled a zítra si za tenhle vůz zahrajeme podstatně víc. Takže se mějte krásně, skladejte básně a ahoj.